Ahoj, já vás moc vítám u mého nového videa a dnešní video bude haul. Opět po strašně šíleně dlouhé době je tady haul. Jelikož jsem si v poslední době koupila pár věcí, které jsem si říkala, že bych vám ráda ukázala, ale vlastně tenhle koncept videa už jsem strašně dlouho netočila, tak jsem si říkala, že bych zase začít mohla a že vám ukážu věci, které vám třeba doporučuju, které se mi hrozně líbí. Je to jak oblečení tady najdete, tak tady najdete dekorace do bytu, kosmetiku, drogérku, všechno. No a já si myslím, že budeme moc rovnou jít na to. První věc, které mám hroznou radost, tak je to, s čím jsem si udělala tadyhle ty vlasy. Já jsem totiž vždycky měla strašně hubenou kulmu a dělalo mi to takový ty pudlý vlnky, což já jsem nechtěla. No a před týdnem jsem byla fotit pro Cosmopolitan, takže budu v říjnovém čísle Cosmopolitanu, bude tam se mnou takový článek, z čehož mám hroznou radost, je to skvělý úplně. A vlastně ta slečna mi tam dělala vlny touhle kulmou a já jsem říkala, je to hezké. Já jsem vždycky koukala na tady tu kulmu, já vám ji tady jednou ukážu. Je to tady ten typ kulmy. Je to tato kulma, je to Hot Tools a ty vlny mi to udělalo hrozně hezký. Hlavně, jak je to máte jakoby takhle do ruky, tak se vám to hrozně dobře dělá u hlavy, dělá se vám to dobře prostě úplně i na druhé straně. Já mám hrozný problém, že třeba na téhle straně mi to jde dobře a na té druhé už mi to prostě nejde, protože přesně tou pravou úplně si ji takhle jakoby vylamujete. A ta se mi právě tady dnesu doporučila, že to není úplně ještě tak drahý, jako třeba, že jo, takový ty normálně nástroje do kadeřnictví jsou prostě pekelně drahý a tady dnesu je takovej střed. Stála 2900, stála prostě nějaký 3000 a teda musím říct, že jsem velmi spoko, jakože ta manipulace s tím je skvělá a ten výsledek je taky super, prostě dělá vám to takový ty jako beach waves a myslím si, že za tu cenu to stojí, to je nějaká pistol. Takže Hot Tools a určitě, já jsem jenom dala Hot Tools kulma do Google a mě to hnedka našlo tady tu, takže se nebojte googlit. Další krám, co vám tady vezmu, protože ta drogerka bude taková hodně rozlítaná, protože něco mám jako bez drogerie, něco mám ze Sephory, ale mám to jeden krám, v kterém jsem byla. Primark! Vy Primark milujete, já miluju Primark, teda musím říct vám jednu věc. Já jsem milovala Primark, když jsme to měli s holkama, nebo i se ségrou, jsme to měli vždycky jako výlet do Drážďan, že jsme se prostě podívali do Drážďan, Drážďany jsou hrozně krásné město. Podívali jsme se do toho obchodíku, kde byly zase obchody, které tady u nás úplně nebyly a měli jsme to jako výlet, zážitek, no a bylo to vždycky hrozně hezký. Plus v Primarku v Drážďanech mi přijde za prvý, nevím jestli tam mají lepší zboží, nevím, přišlo mi to trošku, ale byl to tam teda mnohem levnější než tady u nás v Praze, protože přesně jak se to jakoby přepočítává, tak prostě tam byl třeba nádherný svetr, ale stál 450 korun. Já jsem si říkala, do prčic, svetr z Primarku za 450 korun, mně už přijde hodně, to už si koupím radši jako v H&M-ku v Reserved a přijde mi to jako, nevím, tou kvalitou 100% lepší. Já prostě, když si koupím něco v H&M-ku nebo třeba v tom Reserved, tak mě ty věci vydržej. Není to tak, že prostě to jednou vyperu a buď to se to svrkne, anebo se to roztáhne, což se mi většinou třeba stalo s Primarkovýma věcma. Na něco je to opravdu hodně drahý, ale v Primarku musíte jako umět hledat. Já jsem třeba našla něco ve slevě, a nebo doplňky mají skvělý. Pardon za to okecávání, chtěla jsem to takhle uvést na pravou míru. První, co to tady vytahuju, tak je čepice. Protože, teda, ale to jsem si blbě vytáhla, já vám ji totiž budu muset ukázat a pak budu mít nemožný vlasy. Takže tak takhle vypadáme jak demant. Jej, hezký Jelčo, pěkný, moc ti to sluší. Prosím vás, já si to musím, já bych vám to hrozně ráda jako ukázala, když bych měla jako rovný vlasy. Dá se to trošku nějak, jakoby, když si představíte, že k tomu nemám šaty, mám k tomu rovný vlasy a jakoby je to v pohodě? Tak, zase upravíme. Je to na prd, dobrý. Tak, čepice stála, prosím vás, 105 korun. Jak začne podzim a tak já hrozně ráda nosím čepice. Mně přijde, že když mám jako hlavu v teple, tak mám, jako tak mi je pak prostě teplo. A za stovku jsem si říkala, že nikde moc jako nenajdu, takže to jsem brala. Dále tu mám, to je prostě spodní prádlo, nevím, jestli vám to budu ukázat. Já vám ukážu tu podprsenku a ty kalhotky vám asi jako prostě, to jsou normální bílé kalhotky. Tak vám ukážu kalhotky, to byly kalhotky. A podprsenka vypadá takto, já už jednu mám a je to tady ta, a je to taková ta tělová. A teď jsem si koupila tady tu bílou
je nejvíc pohodlná, panebože, to vám přijde, že prostě na sebe nic nemáte, protože já jako by občas ráda chodím bez podprsenky, já prostě kostice mě úplně dusej, nemůžu dejchat, nechci to na sobě nosit, a takže tady dnes jsou úplně nejlepší, prostě já teď mě přijde, že vůbec na sobě nic nemám. A tady dnes to je skvělá a právě se prodávají. Kolik stojí? Já myslím si, že nějakých 150 korun. Stojí 155 korun a je v tom vlastně set právě podprsenky a kalhotek. A ty kalhotky teda úplně nejsou jakože můj favorit, ale kupuju to hlavně kvůli té podprsence, protože 155 korun za podprsenku je stejně mi přijde super. A mám jí vyzkoušenou, že je skvělá, fakt, je naprosto skvělá. Nemáte tam vůbec nic, prostě není to vystužený ničím. Je to fakt, jak kdybyste na sobě nic neměli. Určitě doporučuji pro holky jako s menšíma prsama, nebo prostě, abyste neměli, já nevím, třeba C-čka, jakože B-čka ještě v pohodě si myslím, ale jako C-čka už si myslím, že už by to jakoby třeba neformovalo tak hezky. Potom, co jsem tam vzala, tak za 40 korunek tady z ty rukavičky, což mi taky přišlo super. Dvoje páry rukaviček, takže jedny za 20. A i ty barvy mi přijdou skvělý na podzim. A já pak většinou začne zima a já jsem totálně nepřipravená, takže jsem si říkala, hej, kup si to už teď. Pak prostě přijde zima. Bude ti zima a bude to prostě takhle. Další, to je přesně ten doplněk, který se prostě v Primarku jako vyplatí, tak za 80 korunek takovýhle krásný náušničky. Jsou to takový, že to dáte do jedno ucha a vypadá to jako, když vám z toho jdou takhle tři náušnice. Stály 80 korun, což mi přijde super a já tady na ty hodně nosím. A přesně takovýhle ještě nemám. Jsem si říkala, že určitě beru. A už jste mohli vidět v ruce i tady na tu tušku. A tu jsem ještě teda neskoušela. Je to tuška Narty. Je to tato. Číslo bych vám velmi ráda řekla. Je to odstín Toast? Je to možný? Jo. Je to odstín Toast a je taková hnědá. A já upřímně moc jako v drogerkách a takhle nemůžu najít takovou tu hnědou barvičku, kterou bych si jako orámovala pusu. Takže jsem jí vzala stála 40 korun, takže já jsem si říkala, jako, že i kdyby byla blbá, tak prostě za 40 korun mi to nebude třeba tak líto jako vyhodit nebo nepoužívat. Další, co tu mám z Primarku, tak jsou tyhle nádherné svíčky. Musíte uznat, že jsou fakt krásný. Já chci právě tady jako dekoraci na takovej tácek a hrozně se mi líbí ta kombinace. Líbí se mi, jak jsou jako asymetrický, jak jsou jako takový zvláštní. Moc se mi líbily a stály 1,65 korun, což mi přijde úplně super cena prostě za svíčky. Myslím, že jsou nevonící. A musí tam teda hodně dávat pozor, aby nebyly moc obouchaný, takže jsem našla tady ty a... moc hezký. Jak jsem říkala, s oblečením mě tam nic moc jakoby nenadchlo a když mi tam něco nadchlo, tak to bylo prostě drahý na ten Primark. Ale koukala jsem se do slevy a měli tam takovouhle obyčejnou černou košili, prostě úplně obyč, vzadu takhle je delší, vepředu je kratší a hrozně se mi líbila. Stála 130 korun. Já žádnou jakoby černou takovouhle košili nemám. A mě teď hrozně baví ta jedna z ty univerzální kousky, který opravdu můžete furt kombinovat a vypadá to skvěle, takže jsem si ji vzala. Dneska si ji možná vezmu ven. No a poslední věc, kterou mám takhle ještě zvlášť v taštičce, ta se mi teda hrozně líbí, tak je tady ta krásná váza. Vypadá takhle a přijde mi totálně pinterestová prostě. A už se těším, až se do toho koupím nějaký kytičky a dám se tady právě k těm svíčkám, protože mi přijde, že jakoby, že to k sobě krásně jde. A ta stála, prosím vás, 180 korun, což mi přišlo super. Fakt ten home a všechny ty doplňky tam mají krásný. Miluju povlečení třeba z Primarku, já ho fakt miluju, oni mají tak příjemný povlečení. Ale to v oblečení už asi úplně jakoby ne. Ještě dva takový doplňky, který mám každý z jiného krámu, tak je takovýhle tác, který se mi hrozně líbil s těmi obličeji. A ten je prosím vás z Pepka. Stál 40 korun. V Pepku mají teď hrozně moc hezký věci, takže to jsem tam hnedka brala. A vedle byl Jisk. A hrozně se mi tam líbila tady ta bambusová lampička, kterou když jako zapnete, tak to vypadá takhle, ale teď je hodně světlo, takže to není vidět. A ta stála taky třeba kolem stovky, 150 korun. A když to zapnete, tak ono vlastně jak celou tadyhle z takový jako ratanový nebo bambusový ty dřívka, tak mezi tím jsou mezírky a ono to pak dělá takový sluníčko úplně z toho jakoby září. Takže to vypadá hrozně hezky a já mám hrozně ráda tlumený světlo. Takže já třeba když je večer, tak opravdu zapnu svíčky, zapnu tady světýlka a zapnu si tady danco a mám hrozně ráda takový to tlumený. Nemám ráda hodně světla, nemám ráda umělý světlo,
Takže to je pro mě úplně ideální. Tak teď se jdu tady vrhnout na H&M-ko, kde jsem byla asi předevčírem se ségrou vybírat nějaký věci. A vybrala jsem si něco na sebe. Jako první tu mám tuhle naprosto hunděláckou, nevím jak se to říká, prostě je to mega hunatý, skvělý, krásný, tady na to mikču. Já jsem se na ní podívala a já říkám, ne, to je tak hezký, to je tak, hlavně, prosím vás, je to i vevnitř prostě příjemný, já nenávidím ty krámy, které udělají takhle příjemný a vevnitř je to kousavý a je to hnusný. Tady to je opravdu obou straně, je to příjemný, já prostě nechápu, proč to dělají, prostě dělejte to příjemný vevnitř, protože vlastně vevnitř to mám na sobě, chápete? No a když jsem to viděla, tak jsem si říkala, že to je hezký, ale bála jsem se, že to bude drahý. Ještě dokonce je to 100% z recyklovaného polyesteru, kdyby to někoho zajímalo. A tadyhle ta mikča stála jenom 299 korun, což jsem si říkala, to je skvělý. Je fakt hrozně příjemná. Je oversize, je opravdu veliká, tady to mám myslím L-ko, ale jako řekla bych, že to je XL až XXL, jakoby kdyby to nebylo oversize, takže to je tadyhle ta velikost. A je hrozně příjemná, vypadá i hrozně dobře, opravdu třeba až bude podzim, tak to vidím úplně kšiltovku, tadyhle tu mikču, džíny, kabelku a bude to hrozně hezký. Z toho mám fakt jako radost, že to podle mě byl skvělej kup. A pak jsem si vzala ještě na podzim, jsem potřebovala nějaký jako něco takový ten přechodný kabátek, kdy prostě není úplně zima a takový to babí léto třeba. A tak jsem potřebovala něco takovýho. Koukám tady zase nějaký, že to je recyklovaný polyester, bože. A je to takovejhle kabátek, který se mi hrozně líbil. Přijde, že už takovýhle se hodně prodávaly minulý rok, ale já jsem se ho minulý rok jakoby vůbec nekupovala. Je to zase oversize. Já mám docela ráda na podzim oversize, protože si vemte, že my pak musíme hrozně jako vrstvit. Já nejsem člověk, který si vezme tričko a pak si vezme nějakou péřovku, ale jsem spíš člověk, který si jakoby navrství ty věci, aby to vypadalo nějakým způsobem dobře, i když ne vždycky to jde. A proto mám ráda ty oversize věci, protože si mi pod to vejdou prostě mikiny, tlustý svetry, všechno. A ta vypadá teda takhle a tak se mi hrozně líbí. A ta byla teda trošku dražší a stála 900. A teď mám poslední věci, což jsou dekorativka a tedy. Jako první vám teda ukážu parfum, který jsem si teď koupila. Je to tenhle ten od Yves Saint Laurent. Říkám to dobře? A je to ten Libra, který vlastně tváří je Dua Lipa. Já jsem na něj dlouho koukala a teď vlastně udělali ještě trošičku jakoby jiný, trošku víc kořeněnej, takže je intenzivní, je to ten intense a voní naprosto úžasně, hrozně mi to voní, je to prostě takový, fakt mi to mega voní. V tomto mám 4 věci od Fenty Beauty, který jsem si normálně kupovala, prosím vás, spadlo mi to! Chtěla jsem říct, že nic z toho jako není spolupráce, jo? A koupila jsem si tady ty lesky, který se mi nechtějí zaostřit, tady ty. I tadyhle ten je cream a tady ten je heat. Tenhle ten heat je takovej ten, je to lesk a když si ho dáte vlastně na rty, tak vám to napumpuje ty rty, takže se vám trošičku zvětší. Já si myslím, že v tom je chili nebo takhle. Já si pamatuju, že když už jsem byla já jako mnohem menší, prostě mladší, tak už bývaly takový ty jelení luje třeba z chili a takhle a ono vás to pálí, pak vám to trošku vlastně, ono vám to prokrví ty rty a oni se jako zvětšejí. Takže tohle to je jako na stejný princip. Nevím, jestli bych to úplně jako doporučila, je to jako, je to super lesk, chvíli to pálí, máte pak trošku větší rty, nevím, jak dlouho to vydrží upřímně, jako by to zvětšení těch rtů, nikdy jsem to jako neskoumala a nepřijde mi, že to jako vydrží nějak extra dlouho, ale asi jako za 500 si myslím, že úplně to jako není, ale třeba miluju lesky od Fenty Beauty, ale tenhle sem bych třeba si po druhý už nepotřebovala koupit. A bohužel to druhý mám i tady s tím a to je cream, což je prostě jenom jako krémový lesk na rty, který není průhledný, ale má normálně tady tu barvu. Mně se ta barva hrozně líbila. Ale taky bohužel hrozně to lepí prostě. Jako já chápu, že lesky na rty lepěj, ale ne všechny právě a je, jako, máte to mít takový to příjemný, kdy prostě máte jakoby hydratovaný rty a není to takový to, že se vám slepí ty rty a dělají se vám, když otevřete pusu, takový ty úplně takže to jako nemám ráda a to tohle to dělá a zase prostě, stojí to asi 550 korun. Ale další věc od Fenty Beauty, kterou vám můžu 100% doporučit, tak je tadyhle ten štěteček. Ano, je to štěteček, který otevřete a je to takovejhle cestovní štěteček, dáte dolů vlastně tohleto stříbrný a můžete si pudrovat svá mastná místa. Takhle to vypadá, otevřete to
a takhle to dáte dolů a máte právě ten štěteček. Já jsem tohle viděla u Mariánky, protože Mariánka, jako, myslím si, že její to je úplně jako must have. Já ho u ní viděla už třeba 2 roky naspátek, rok, 2. Fakt už jako dlouho. A ona to vždycky vytáhne, prostě napudruje se, protože já taky třeba si nepotřebuji pudrovat celý obličej, ale prostě my holky máme T-zónu, možná i muži, nevím. A takže mě jako stačí občas se to takhle přesně jakoby zapudrovat a je to dobrý. A hlavně nechcete mít prostě štětec v kabelce, zaprý dělá vám to bordel, chytají se vám tam bakterie, takže je to jako i nehygienický. Tohleto je super věc, prostě máte to zavřený a je to fakt malinkatý. Věc, kterou jsem se ještě od Fenty Beauty koupila, tak je tady to na obočí. Na jedné straně je vlastně takhle takovej gelíček a na druhé straně je takovejhle štěteček. U tohohle produktu já jsem zrovna ve fázi zkoušení, takže vám úplně nemůžu říct jakoby jak a co, ale na pročesání a na to, aby vám ty chloupky opravdu zůstaly na místě tak, jak jsou, tak je to super, ale já si přeci jen trošičku musím to obočí dokreslovat, protože já mám třeba hodně jako hustý obočí, ale tady ze začátku mám fakt jako malinko chlupku na to, jakkoliv mám jakoby chlupu takhle ke konci. Takže já se vždycky ještě tou barvičkou jakoby dodělávám. No a tohle to je asi všechno z dnešního videa. Já moc doufám, že se vám haul líbil. A určitě mi dejte dolů do komentářů vědět, zda byste chtěli takovejhle haul třeba jednou za měsíc nebo třeba jednou za 2 měsíce, podle toho jakoby jak něco kupuju. Ale určitě mi dejte vědět, jestli vás to bavilo a jestli byste vůbec takovýhle haul nějaký chtěli takhle pro inspiraci. Já moc doufám, že se vám tady dnes to video líbilo. A pokud se vám líbilo, tak mi určitě nechte like, sledujte mě na mých sociálních sítích, například na mém Instagramu, kde jsem jako HelloLuno, na Instagramu jsem jako furt, takže pokud mi chcete být blíže a chcete víc inspirace, tak mě určitě tam nezapomeňte sledovat. Mějte moc krásně a ahoj!